9. září 2015 se v hotelu Best Western Grand v Berouně konal seminář o revizích elektrických spotřebičů v praxi. Tuto ojedinělou akci pořádala vzdělávací agentura UNIT ve spolupráci se společností ILCO. Zeptali jsme se jednatele UNITu Davida Tomíšky, proč spolupráce UNITu a ILCA. Společnost ILCO je naším dlouholetým partnerem. S panem inženýrem Koupím se známe ještě z dob před revolucí. Nejenom společnost ILCO, ale pan inženýr Koupí jsou velice žádaný. Tutéž otázku jsme položili inženýru Koupému z ILCA. ILCO jako takové jsme výrobci měřících přístrojů, dokážeme ty přístroje výroby, dokážeme je prodat, ale třeba tady ta stránka té podpory pro ty zákazníky, ta provádí školení a podobně, na to nemáme kapacity a v podstatě asi ani moc chutí se pouštět do nějakých organizování školení, proto se dáváme dohromady s těmi školicími agenturami, konkrétně třeba s firmou UNIT, která to zorganizuje, která se zde účastníky dá udělat tu propagaci a my zajistíme ten odbor. Umí elektrikáři měřit? Tak záleží na tom asi, jakou mají praxi a jak se o to zajímají. Samozřejmě část těch elektrikářů už jsou staří praktici, umí měřit, ví, jak ty měřící přístroje používat, ale přesto, protože ta měřící technika se vyvíjí, jsou pořád nové a nové měřící metody, nové měřící přístroje, připojitelé k informační technice, tak samozřejmě chodí na ta školení, zajímají se o ty novinky v tomto směru, ale obecně se dá, že tihle ti umí. No a pak jsou samozřejmě ti začínající, kteří teprve získávají zkušenosti a ti, protože je i každá informace o tom, že vůbec ta měřící metoda existuje a funguje, tak je pro ně novinkou. Hodně záleží na tom člověku, ale obecně novější metody, nově používané metody měření, tak samozřejmě dělají problémy. Ti technici někde si něco doslechnou, pokusí se to nějakým způsobem aplikovat na praxi, ale třeba to nepochopí úplně dobře a pak se zase není od věci, aby navštívili některé to školení a zjistili, jak to opravdu funguje. A co je v UNITu nového? Loni jsme trošičku oprášili náš web a oprášili korporátní identitu. V letošním roce zase jsme se posunuli trochu dál. Pro každý seminář máme nové, řekněme, mikrostránky. Máme takové jakoby rozcestní konference .unit.cz a tam vlastně naleznou účastníci, ať už souboru elektro, nebo souboru plyn, nebo právo, tak tam vlastně najdou veškeré semináře a každý seminář má svoji stránku. Elektru, vyšel tvůj seriál o imperanci smyčky. Bude další? Další obor měření, třeba měření proudových chráničů, měření zemních odporů, měření přepěťových ochran. Všechno bych postupně chtěl nějakým způsobem zpracovat a zveřejnit. Čím je pro UNIT Beroun významný? S takovým středobodem, kde se snažíme ty naše semináře soustředit. Do konce roku budeme tady mít další 3 na téma zdravotnictví, to bude úplně nové téma, očekáváme. Potom revizní technika, jeho revizní zpráva, zase velice úspěšný cyklus seminářů s panem inženýrem Valenou a v neposlední řadě to bude 16. setkání elektrotechniků na téma bezpečnost rodních zařízení. Takže všechny 3 semináře máme tady v Berouně a těšíme se na vás.